Každý na světě má svůj osud, svůj úkol. Chtěla bych převést. Tam na ten ostrov. Ale tam nic není. Proč jsem nenaplnil povinnost převozníka a mincí nevykoupil neklidnou duši? Je to už skoro 3/4 století, ale jako bych stále cítil vůni Hermánkových vlasů té cizinky. Přemýšlel jsem, co chce dělat na takovém ostrůvku a v takové době, kdy Němcům stačí málo. Málo, co by se do toho kufříku vešlo. Oblékni se. Já myslela, že musím. Babičku zabili a já musela s nimi. Můžeme jet? Jakoby se na chvíli zastavily dějiny. Jakoby se nikomu z nás nemohlo nic stát. Přesto jsem cítil, jak mi nezadržitelně uniká. Nevede sem žádná jiná cesta než přívozem. A já to budu až zítra. A jak se jmenuješ? Říkají mi Jáchym, po dědečkovi. Hezké jméno. Já jsem Eliška. A pokom, to nevím. Druhý den jsem byl na řece ještě před rozedněním. Věřil jsem, že na mne bude čekat a já ji udělám z ostrova úkryt. Ale bylo pozdě. Byl jsem jen ten,
kdo ji převezl na druhý břeh. Každý má svůj osud, svůj úkol. Dědo, našli jsme jahody. No ne, ty jsou, panečku, krásně zralé, co? Tak upaluj. Eliška ti je umeje. Viď, Eliško? Pojď, jdeme je umejt.